box, tajský box a K1 dělám od 14 let u Luboše Šudy. Přišel jsem k němu, přičemž jsem předtím dělal asi 6 let taekwondo, asi od 3. třídy zhruba. No a následně ve 14 letech jsem přišel k Lubošovi, tam jsem začal amatérsky boxovat, postupně jsem se dostal i k tajskému boxu amatérsky, tam jsem vyhrál asi v roce 2014 mistra republiky amatérskýho, no a teď jsem půl roku, nebo respektive rok nazpátek vyhrál profesionálního mistra Evropy a následně profesionálního mistra republiky. Tak určitě tenhle sport je jedinečný tím, že ať se to nezdá a není kolektivní, tak ten sport hodně tmelí lidi k sobě. Jo, tam tady v tom sportu většinou neexistuje nějaká faleš nebo nějaký levárny, jako jsou třeba v kolektivních sportech. Si budeme povídat třeba fotbal, že jo, kde lidi dokážou být dost neférový, tak tady v tom sportu to není. Když to vypadá, že ty dva se v ringu třeba mydlej a mlátěj a všechno možný, tak furt tam panuje nějaký respekt, nějaká pokora a k tomu to prostě patří. No.